I believe I can touch the sky. I think about it even night or day. Spread my wings and fly away. Stalo se něco? Neměl jsi pohodlí? Mám žízeň. Máš žízeň. Takže když se napiješ, budeš zpívat líp? Budu. I used to think that I could not go on. Není to dobrý? Nepomohla ti voda? Už nádych byl falošně. Jsi můj baby hroší, budu tě drpkat na bříšku, přitom ti koukat do očí, ej. Jsi můj baby hippo, teču z tebe jako karamel, jsi sladká jak lipo. Jsi můj baby hroší, a ty víš, že jsi boží, chci s tebou tři životy prožít. Jsi můj baby hrok, I feel good energy, OK, dlužím ti pusy next time. Her heart that you break it. Your arms be a glacier. I say it's the best thing that you ever have. You don't let her mind. One day is when feels like the whole world might give in. Stand side by side and you make it. And you can see my heart. Pomusíš vedieť také dačo. I know that I must pass this test, so just pull trigger. Som zvedavý, čo povie Leoš. Pain, you break me down, you build me up, believer, believer. Pain, you break me down, you build me up, believer, believer. You break me down, you give me a believer, believer. You break me down, you give me a believer, believer. Wow. Yeah. Děkujeme. Děkujeme krásně. Děkujeme. Kde postupuješ? Děkujeme. Mějte se krásně. Can you give your all to me, I give my all to you. My end and my beginning, even when I lose the wind, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Čo nám čítate v tvárach? Vy máte takový vražený pohled, pane Habera. Zlouše vyzařují takové pozitivní čakříčky. A ten pán v středě? Ten umí perfektně hrát na klavír a taky s něho cítím takové pozitivní čakříčky a říkám si, že by mě třeba dneska mohl doprovodit na klavír při té mojí písni. Like a river flows surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand. Okay.